Benny, nechcete mi ještě něco říct? Myslím, že to nechám černobílý. Haló, paní Fingerová? Tohle jsem čekala. Mix, parkujeme mu Trabanta. Já žiju se čtyřma ženama, tím se život dostává na jiný level. Jo, to je vidět. Jo, jo, rozhodně. Jsi tady jediný, kdo se s tím psem nějak dohodne. Kluk potřebuje třeba lít. Já. Jo. O mým nech nic nevím a před psi mám respekt. Teď půjdete dovnitř. Jasně. Jo, hele, jdi na čokla, já jdu na ty krysy. To sakra chceš? Snad se nechceš sprchovat. Nechci. Ale můžu se přidat. Ne!